kalkulačke. Bola jedna červená kalkulačka a prišiel jeden šrác a ten říkal: ten šrác mal vlka, chápeš? Já teda nevím, ale musím ti říct jednu věc. Ty kundy. Nejsou všechny schizofrení. Konec záběru, to už jsem na to moc smutnej. Ne, netočí. Konec záběru. Já si řekl svoje, je to tak. Nikdy nemáš šanci pochopit. Já dělám si srandu. Holky, já vás všechny miluju. A je mi jedno, jestli se mnou vyjebáváte. Odkaz pre vás, pre všetkých. Kurva, pičura, jak se furt vyjebu jako kokot z tebe. Ne. Kopanzí, ty vole, buzeráč. Já, ty jsi bastard, ty vole. Ty to zase použiješ proti mě na spolužákům.cz. Já ty taky natočím, ty vole. Počkej. Tak a novej snímek. Čuráci ho žraví. Ty slízno. To tam nesmí dej. To je cenzura. Udělej ještě něco, Miky, pojď. Chicken's dead. Ta kamera nějaká horší, než byla na tom starém telefonu, teda musím říct. Stop.